Zdárek, tohle to je ta moje tiskárna. Sem prostě dávám papír. Když si podíváš na ten typ 232V. Tehle mě stála asi 5000. Má to skener v sobě. Naprosto dostačující. Jo, teď vidíš, že je vypnutá, nic netiskne. A když bude vřu nějaký, já ti ukážu, jak rychle ona se zapne, jo. Třeba dám vytisknout tady tu naši konverzaci, jo, teď vidím, že píšeš. Tak dám vytisknout jenom takhle jednu stránku. Za první stránku dám vytisknout toho našeho rozhovoru, jen tak jako pro legraci, jo. A dám tisk. Víš, zapne se, hned se zapne. A hned to takhle vytisknu. Jo. Jo. Vidíš, jak rychle hned tiskne, jo. Prostě vyplatí se ti to. Máš to bez...